Já doufám, že vám povede, a teď by to mohlo být. A je to takhle lepší, než to obě z druhé strany? Nevím, tak z druhé strany jsme to neskoušeli, ale myslím si, že jo. Nakopal to kafe do sebe. Já jsem nečekal, že tam no. Já taky ne, to jsem dost až takhle nevyčet. Ono to ale odpovídá, ten měli zpátky nejede ten Harakov, jo? Tak to je nějaký čas ušetřený. A já bych řekl, že čápou je asi kratší výroba než na Iterku. Nemyslím si, jak u čeho, třeba vrtačka je dobrá, ale třeba nemyslím si, že ty jezdící sekačky, že to aku je lepší než benzínová. Nebo motorová pila. Když někde na práci v lese asi ta aku těžko. No tak je jasný, že když budeš 8 hodin zezat, tak ta aku je blbá, jo, ale když potřebuješ jednou za čas něco švítnout někde, Jo. Tady akorát by bylo blbý, kdyby tady někdo byl a my jsme tam byli zajet, tam to stát. No. Tak zůstat takhle stát, jak jsme byli, no. Jaký to bude, jak to asi proto tam kázal, a když šel po tom mešním vínu